Jmenuji se Thomas Angel. Byl jsem docela obyčejný taxikář. Neměl jsem se špatně, ale jednoho dne jsem dostal šanci pracovat pro mafii. Ze začátku se mi to moc nezdálo. Říkal jsem si, že lepší být chudej a živej, než bohatej a mrtvej. Ale jak vždycky říkala moje máma, cesty páni jsou nevyzpytatelný. Teď pracuju s těma dvěma. Tohle je Sam. Je v celku elegán, ale když se nasere, je lepší být na jeho straně. Prosím vás, já jsem měl strašně pomalu, já vůbec nevím, jak se to mohlo stát, já jsem tady, to byla taková nepřehledná situace, to snad nějak. Pauli je v jádru dobrý člověk, jenom trochu chlastá. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a v motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou trochu opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže tentokrát zaplatí malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za své peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc jsme tady s Paulem vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. Myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty ale budeš stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jenom běžná rutina. Vem si od Ralfa nějaké auto, můžete jet. Ano, pane. Nazdar, Ralfe, jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký auto. Ahoj, Tome, měl bych pro tebe tohle fáro. Má nějakých 40 koní a jede skoro stovkou. Není to žádný zázrak, ale na dobrý poježdění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí vzít tady tu věcičku a tadyhle jí strčit. Chvilinku se tam šťourat a jak to cvakne, tak máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. To je jak ženská. Díky, Ralfe, to si bude hodit. Tome, nezapomněl jsi na něco? A jo, vlastně. To máš toho chlastu. Ahoj, Vincenzo, potřeboval bych nějakou bouchačku. Bouchačku? Jo. Stačila by ti tahle. Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. Baru Pompeje. Baru Pompeje.
se, zastav to, ne. Se pojedeme pro větrat. Jdeme do motelu a to za městem. Počkej tu na nás, Tome. Za chvíli jsme zpátky. OK. Tak, jdeme na to. Pane bože, Pauli! No kurva, Pauli! Hej, vyříct celý rýmu, že tohleto tady je naše a ty se tady už neukazuj, nebo skončíš hůř, jak tví kámoši. Máš sama, chtěj z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora, musím tě tam odvíst, chápeš? To počká, nejdřív sám. To aj zlu zběžnou rutinou. Stávej, Samé, je po všem. Kdyby teraz řídil, kamaráde. No nic, půjdeme. No prdele. Neboj se, bude v pohodě. Doktor tě zase dokupí. Ty máš přece tuhej kozínek. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehybej si, Barhante, nehybej se, jinak to do tebe našiju. Popovaž se na mě něco zkoušet, mě nepojebeš. Jasně, kamaráde, hlavně v klidu. Všechno je OK. Popovaž se na mě něco zkoušet. Ne, má naše prachy, dostaň ho.